konečně vidíte mou pravou podobu. 10 dnů jsem tam z těch upocených prostor pozoroval vás všechny. Mohu vám říct, byl jsem s vámi hrubě spokojen. Se všemi! Sláva králi! Děkuji vám za píli, úsilí a pracovitost, s kterou jste kolonizovali nové země, krom můj majesták. Děkuji vám. Protože vaše úsilí bylo tak výrazné, že jsem se rozhodl odměnit vás všechny. Budete odměněni. Žádám svého tiskového mluvčího, aby se ujal dalších slov. A protože samozřejmě já se tady s váma nemůžu dlouho vybavovat, mám povinnosti vladařské. Kde je moje ekvipáž?